ty taky. Ty. To je mrda. Tak tam budou si vole, domů brzda už nakládá na to, na oce vole. Jo, taky to valí dobře. No nejde, ne, no, my jsme taky nečekali, myslím, že se vyboural nějak, ne?
A teď jenom ještě hůře. Ne, teď si tam taky zůstal vyset. No, pivo. Teďka má 110, 120 minut. Ale tento taky má dobře navalení. Křivík. To je taky nějaká Škodovka. Víčo? Pávo, ne. Jo, hele, to je ten. To je taky nedělní řidič. Klasický motor sport. Bere. Jo, hezky, ale. Trochu spadaj kole. Jo, jo, jo. To je člověk. Ale ten to má dobře našlápl to. No jo, je taky stará kára, že jo. Jo, hezky. Yeah.
Co jsou rally parcege? Poslední auto? Yeah.